jsme z vlaku a viděli jsme, jak jsou všechny ty zámky do kopce, takže jdeme najít místo, kam si zkusíme nadložit bar. Můžeme dostat do Cabo da Roca. Cabo da Roca, kde si chceme někde přepnout a vyvolit se na pláži, kde asi tam spát. Dorazili jsme do Kačkají s šílenou cestou busem, nakoupili jsme si jídlo, víno a teď se musíme jít připojit někam na večinu, aby jsme našli hostel. Jdeme se konout, jestli je v Kačkají s nějaký hostel, protože jsme tady úplně nějakým omylem. Ty krávo s kamerou, ona by se vrhla po tomto. Máme nejdražší hostel, který jsme si kdy koupili, ale je fakt super. Můžeme si zabalit, Klára spíš vypadá, že se vybaluje. Nemáme moc plán, co budeme dělat. Pustíme hostel, jdeme se kouknout asi na pláž na Kaškajiš a pak bychom se nějak chtěli hejbnout, ale vůbec nevíme jak, kam a co budeme dělat, takže trošku takový nejasný plán. Takže to byla Santýna zmrzlina. Bylo mi odepřeno, ministr financí rozhodl, že 3,50 za kopeček zmrzliny je moc. Radši bereme autobus zase a jedeme někam pryč. Vůbec nevíme, kam jdem, ale rozhodli jsme si, že si koupíme lístek na trajekt a nebo loďku. A jedeme na druhou stranu. Nevíme, co nás tam čeká. Chtěla jsem dojet ještě k Soše a kouknout se na most, ale nestihli bychom potom poslední autobus do Stupalu, tam teďka jedeme. A jede nám za 5 minut a uvidíme, co tam uvidíme. Jsme zjistili, že kemp, do kterého jsme měli namířeno, za prvý už nemajel autobus, a za druhý jsme zjistili, že ten kemp už stejně neexistuje, takže jsme se rozhodli, že jdeme do hostelu. Den plný trošku špatných rozhodnutí. Nějak nám to nevychází zatím. Ale příroda je tu krásná, viděli jsme korkovínky. A spíme v hostelu opět. Vyrazili jsme z hostelu, takže teďka jdeme na autobus do přírodní rezervace Arábida. Pak nám pán slíbil, že nás vezme na nějaký kruháč, odkud se dá dobře stopovat na jich. Vyletím se jen tak okrem, stavím se hodně. Jedeme výletním autobusem bez střechy, je to docela sranda. V nestřeženém okamžiku jsem přistihla Kláru, jak si to užívá prý. Vydáváme se hledat nějakou míň osídlenou pláž.
teďka zbalíme a jdeme zpátky na autobus do hostelu vyzvednout baťohy a 15 hodin na kruháč, odkud máme stopovat někam na jich. Samozřejmě by nám autobus ujel asi o 5 minut, ale nás to vůbec nepřekvapuje, protože jsme se dali kafe, nejde za hodinu. Bych vám přiblížila, co se tak jako dělo teďka posledních pár hodin, jo? Takže týpek z hostelu, co nás ubytovával, nás hodil na kruháč, kde vede dálnice do Algarve a i Nacional. Tam nás vysadil a stopovali jsme. A byli jsme hrozně úspěšní. Zastavili jsme třeba 10 aut, ale všechny jeli do Lisabonu. Pak jsme zastavili nějakou slečnu, hrozně sympatickou, a ta nám řekla, že musíme jít na tu Nacionalu, že tady tam nám nikdo nezastaví, že tam tudy prostě po dálnici nikdo nejezdí do Algarve. Tak jsme šli pár kilometrů. Zastaví nám pár, úplně skvělý, nějaký pohdáři. Tak nás vzali a rozhodli se, že do Algarve nám stejně nikdo nezastaví, že nás vezmou na vlak. Prostě jen tak. Nás vzali zpátky do Stubalu na vlak. Jsme zjistili, že nám žádný vlak nejede. Jdeme pěšky. Zase zpátky na nádraží, kde jsme včera strávili 3 hodiny. Z toho, jak jsme asi 3 hodiny stáli na rozpálené silnici, jsme úplně, ale už totálně prostě spálený. Je to sranda dneska, prostě. Osud si s námi zahrává. Cítíme, že prostě nemáme štěstí, všechno nám ujelo, zatím, co jsme stopovali. Takže tady musíme přečkat ještě jednu noc a zítra by nám měl jet vlak v 9. Rozhodli jsme se, že spát dneska nebudem, protože jsme nenašli pláž, je tady přístav. Teďka sedíme v kvérně, zavírají asi za hodinu. Se snažíme nějak zabavit a píšeme básy. Klára vám ji zarecituje. Óda na noc. Blíží se noc. Voláme hasiči na pomoc. Sil máme moc, však blíží se noc. Noc se blíží, stíny se blíží. Oči se blíží, vždyť noc se blíží. Zatím je hlučno, však co přijde pak, co oni si počnou, je země Morava. Pijeme kávu, hlavu si lámu, zhlížím pávo, co přijde k ránu. Kde je ten páv, kde mám svůj háv? Páv je v parku, háv je v baťu. Však zahoď starosti, čekají nás radosti. Nechám to náhodě, přemítám na záhodě. Ze zvuku cikát, káv mnoho vypito, chce se mi kakat a trochu bolí to. Už je to v cajku, vždyť sedíme v parku. Rána se dočkáme, jen co noc přečkáme. O, noci, noci temná, ty budeš perná. Zima se vtírá pod nechty, koušeme si pas nechty. Absolutně rým. Už jsme je dokousali, páč jsme je ukousali. Rock'n'roll v krvi mám, na víčkách únavu, extázy drogu. Postrádám, jak dostat se do stavu? Snad to nějak přežijem tu noc. Takže je 4:30 ráno, pořád jsme neusli. Snad nám za chvíli otevřu vlakáč. Jsme docela dost unavený a nemůžeme se dočkat, až budeme sedět ve vlaku a dáme si šlofíka ve vlaku. Že jsme se furt nerozhodli, kam pojedeme, jestli pojedeme do Albufeiry nebo do Lagosu. Uvidíme, kam. Uvidíme, jak budou ty jízdenky. Je to samé. Uvidíme, když se probudíme. Ahoj, jestli jste se prokousali naší poezii až sem, tak gratuluju. Zároveň děkuju, že jste se koukali. Byla to náročná noc. Jestli jste zvědaví, jak pokračovala naše cesta, tak se nezapomeňte koukat na další video. K tomu vám pomůže, když kliknete na odběr. Mimo to taky lajkujte, sdílejte a komentujte. A hlavně se mějte fajn a příště zase z Portugalska. Tak ahoj.